A Matěj Homola ze skupiny Vohnout teď hostem Událostí v kultuře. Dobrý večer, Matěj. Dobrý večer. Kde se vlastně vzal nápad vytvořit příběh, řekněme, novodobé Alenky v říši divů? Je to vlastně při procházce s kamarády, se může stát cokoliv. Takže my jsme udělali nějaký příběh a ten příběh jsme pak hodili asi 5 scénaristům a režisérům, jestli by si pod tím něco nepředstavili. A sešlo se nám několik vlastně návrhů. Z nich jsme si vybrali pana Michala Matouška. On sám dle svých slov měl s naší písničkou velký plány. My jsme absolutně netušili, jaký. A výsledek je, my jsme padli na zadek. No, myslím, že nejenom vy. Hodně lidí, myslím, že bylo překvapeno, že v Česku není tak obvyklé, aby se takový videoklip objevoval. Černé tmy.